Vítám vás u Larimar Punta Cana. Právě si dáváme výhřevku. Je to tady moc krásné. Podíváme se zblízka a z různých stran. Tady máme palmy, zahradu. Tady máme bazén. Tady je moc dobrý, můžu potvrdit. Voda akorát, 20 stupňů, možná víc. Dneska jsou tady přistěhovalci. Jestli se všimli těch hlasů, tak to jsou přistěhovalci. Výřivka za chvilku bude připravená. Tady mi teče horká voda. Tady máme balkon, se kouříme. Tady teče stále voda. Za chvilku tu bude plný a já si dám výřivku. Výřivka je moc dobrá. Můžete si regulovat teplotu vody. Za 10 minut bude teplá voda a já si ji pustím a vám to předvedu. Dáme si pauzičku a pak to dotočíme.